Freddy, Švéd Tobias Björk a Finn Mikko Kaukokari. France Kanaděnu Jordan Binnington, Hegel, Siversen, tyčka. Zápasy Kanada umí. Připravuje se na ně celý turnaj. Ví, co má hrát. Jak to... Teď je tu možnost. Pastrňák a Červenka. Pastrňák ještě zadovku na Červenku. Ten se otáčel na Binningtona. Tak to byl výborný zásah kanadského brankáře. Wall vyhrál vazování proti Kempovi. Power. A je to gól Kanaděnes. Tak to říkám divákům a můžeš mi to potvrdit. Wall mu výborně zaclonil. Nečas chce přihrávku a dostává jí. A tady je šance. Yeah! Nechytatelná střela. Pozor. Pozor teď ale na Mercera a Mercer znovu vrací Kanadě. Krejčík musí dávat pozor na Tavarese, ten ho obral o kotouč. Další šance, je to 3-1, Hegel. A betonem Lukáše dostála. Který tam hledal jakoukoliv hokejku, jakýkoliv odraz. Špačková střela, gol! To bylo držadlem hole. Přes tolik bruslí to neprošlo. Nečas, Červenka, gol! Hrávky přes osu hřiště. A Červenka, výborně, malinko místečka a znovu odmaz. A Kanaděné startují dopředu, Kazins a obránce Perejko. Kazins před dostálem a dává gól při vlastní. Škoda, tady vidíme, Kazins se chtěl nahrávat, odrazilo se mu to. Podržel.